Krajská hygienická stanice každý rok sleduje kvalitu koupacích vod na 7 místech, na vodní nádrži Lipno, na vodní nádrži Orlík a na rybnících Hejtman a Staňkovský rybník. Sledujeme kvalitu koupacích vod hlavně v ukazateli sinice, chlorofyl A, vodní květ a dále bakteriální rozbory E. coli a intestinální enterokoky. Sinice vylučují toxíny, které jsou zdraví škodlivé, mohou způsobit trávicí obtíže, záněty očí, uší, kožní a alergické reakce a jsou vlastně zdraví škodlivé a můžou způsobit toxický šok celého organismu. Hodnocení kvality koupacích vod je ve škále vody v rozmezí 1 až do 5, kdy vlastně 1 je nejlepší, 5 je nejhorší. Při 4 a 5 se už v žádném případě nedoporučuje koupání, je to už opravdu na vlastní nebezpečí, kdy i při 5 se vyhlašuje zákaz koupání. Výsledky rozborů, který provádíme, můžete najít na webových stránkách khscb.cz.